Takže přátelé, dnes tu hru dohrajeme, i kdyby na chleba nebylo. Jakože bude, protože Patreon v popisku. Zdraví vás Hermelína Grangerová. Dlouho jsme se neslyšeli, přátelé. Chtěla bych vás přivítat u tohoto posledního videjka ze hry Harry Potter a pořádná kokotina. Harry Potter Black Ops 4. Skončili jsme minule v docela velké šlamastice, tak jsem se rozhodla to vyřešit po svém. Tato hra rozbila mé představy o tom, co vlastně je celý fenomén Harryho Pottera. Pár dobrých knih, dva hodně dobrý filmy, ale co se týče her, já nevím, proč Fenrira Šedohřbeta zabíjí Hermiona. Vůbec nedává smysl. Já to nebudu komentovat. To vzrušení z tohoto gameplaye mám naprosto stejné, takže. Mě by zajímalo, co teďka dělá Harry a Ron, jestli jsou schovaní, jak pozorujou Hermionu. Čujete, to jde. Ježíš, už zase ne. Proč pomíháš, že plynové granáty, vole? Co dělá? Už zase? Aha, to už je jako finále, jo? Tak, a teď ho podřízni. Nejdeš bojovat s obrem, že ne? Uf. Už jsem si lekl, to na minule stačilo. Doufám, že Hermiona v pohodě, počkáme na ní u Boathouse, zatímco tam bojuje s týpkama. A proč jí nepomůžem? Ho můžem odsaď ostřelit. Vidíte, jak mi to šlo, ten souboj? Když jsem to hrál, já bylo to epičtěji. Já ti pomůžu, Hermiono, proto ho porazila, před celou dobu po něm střílel Harry. Tak jdeme, přátelé, jdeme do Boathouse za Snapem. Neříkej mi, že se tam bude muset probojovat. Takhle nás uslyší, že tam jdeme, vole, my tam máme jít přece na tajnačku, aby o nás Voldemort nevěděl. Snape, slyšíš, co se děje venku? Pane. Myslím, že tam je Harry Potter, jdu se tam podívat. Tak, už jsme tam, nebo tak hrozný. Ještě to není Snape, ale jenom nějaký šašek, vole. Jinak by to bylo smutný, kdyby zabil skutečného Snape. Spoiler! Snape zabil Brumbála. A vypadá roztomil, abych se jí pohladil. Snape, dej mi tu vzpomínku, vole. Dělej, ber to, vole. Ne, pane bože, já jsem mu ztratil, ta kapka spadla na zem. To chci vidět, to bude epický. Ve filmu to je nejlepší scéna. Dark Lord will turn to you. Ježíš, to vůbec nezní jak Brumbál. And Voldemort himself must do it. To je celý? To jsme se moc nedozvěděli teda, vole. They killed Lupin and Fred. Ron vypadá zdrcen, že mu zabili bratra. Harry Potter. Na mě mluví mrak, pane bože. Kill the snake and then it's just him. Then it will be over. Mějte se. To bylo epické rozloučení s nejlepšíma kamarádama, opravdu. Já vím, že jich se ještě uvidí, ale v téhle fázi. On šel na smrt a oni to věděli. Vzdej se, tak jo. Já to vzdávám, přátelé. Ještě mi řekněte, že se budu muset probojovat do toho lesa a Publiuse, vole. Nepustíme tě k Voldemortovi, který nařídil, abys sem přišel. Battle your way to Forbidden Forest. Děláš si ze mě prdel. Já se mám probojovat k Voldemortovi, který chtěl, abych tam šel. Vůbec nedává smysl. Vždyť já se vzdávám. A co je tohle, vole, z Max Payne nějaká scéna? Co to najednou dělají? To nedělali nikdy. Ty zpomalováky. To je blbý. Ale to je otravný. Kdyby to bylo aspoň epický, vole. To vypadá, kdyby mu lezl z prdele. Capture the boy, ano. Ale já jdu za Voldemortem. Proč říkají capture the boy? Pane bože, co to je? Já jdu, no. Tak mě nechte bejt. Dobrý, už nic nedělají. Pochopili, že jdu za Voldemortem. Konečně se to pochopili. Oni se ani nebrání. Tam jenom stojí a nechají se střílet. No tak už to necháme, těch blbostí, jdeme za Voldemortem dokončit tu hru. Ježiš, to je dlouhá cesta, proč tam musím jít? Proč je ta hra neteleportuje prostě? Asi chtěli ukázat, jak mají krásně nadizajnovaný ten les. Teďka budeme tady chodit jenom, jo. Tady je tady Mozkomoří, to je krásné. Ta hudba k tomu. Kdo to je? To je Rowlingová, ne? Konečně jsem řekla mým rodičům, že jsou gejové. Why are you here? Jako přede mnou couvá. Když nevynesl odpadky, hajzle, kam jdeš? V 8 budeš doma. Ať nenarazíš do táty, bacha. Pane Lupine, dobrý den. Vypadáte unaveně. Sirius Black vypadá, vole, jak na drogách. Naučíte mě lítat? Já tady je konec levelu, tak se budeme muset rozloučit, jo? Už to mám za sebou, je to dobrý. Harry. Pane bože, dětku, ty jsi mě vylekal. Když dávno jsem byl hvězdou kanálu Dubbing Portal. A pak si na to Mace pěkně vysral. I've got to go back. Haven't I? Já se vracet nechci, prosím. Můžu se s vámi tady v nebíčku. Hagrid vypadá spokojeně. To bude dobrá zabíjačka. Harry Potter is dead. Well, he didn't die in vain.
Zabiju tě mečem. This isn't over. What the fuck? Pane bože, ona potratila? Potter! Hovno! Oni to tam fakt dali do té hry. Přátelé, měním své rozhodnutí. IGN 10 z 10. A je to tady, to bylo nějaký rychlý. To jsi nečekal, co? You'll lose in the end. A ty jsi četl knihu, že asi? Většinou řvou, ty se tomu směješ. Masochista, vole. Pane bože, to je ten epický Tom Riddle. Víte, že Avada Kedavra nejde blokovat? Co to je, máš průjem? A jo, my jdem bojovat ve škole. Ježiši Kriste, už zase. Jde po mně černý kouř ze ztracených. A z nějakého důvodu jsem prohrál a nevím proč. Aha, já mám zastavovat kouř tím, že rozbíjím zdi. Co je? To je strašný. Ještě, že to tady všude skříně, který ho zastaví. Taky nemáš rád skříně, co Voldemorte? To naše slabina. Už vím, proč mám strach ze skříní. Kdyby jsi nekecal během běhu, tak mě možná doženeš, vole. Tak se akorát zadýcháš, borče. To bylo epický, přátelé, opravdu toto. Vůbec nelituju toho, že tuhle hru hrajeme. Tak, hadíku. Ukradnu si tě pro sebe a dám si tě do akvárka. Proč hraju za Rona? Co tady má teďka Ron společného s tím? Když ho zabije Neville? Ne, my jdem zas bojovat s těma dementama. Proč? Já vůbec nevím, kam jdeme, co děláme. A ani to vědět nechci. Já už nechci vědět nic, přátelé. To bylo omylem, já jsem ti nechtěl oblížit. Tuto část vystříhnu, vole, já to nemám nervy, vole. A ne, tady je checkpoint, rychle, rychle. Co to bylo? Zakopl o ten schod. Ne, moje dcera. Kdo? Za koho hraju? Co se, co, jaká moje Ginny, ne, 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 ne. Ne, Ginny, ne, Ginny, ne. Co se děje? Oni potřebují natáhnout čas prostě. To je celý. Já myslím, že v téhle fázi už smrti ti dávno utíkali. Protože zjistili, že Harry Potter je naživu. A Voldemort failnul. V této fanfikci to je všechno jinak prostě. Jako to sejmolo do palice. Já už vím, proč se jmenuje Not My Daughter. Tady bude Bellatrix bojovat s její matkou určitě. Počkejte, nestřílejte chvilku, já si musím vzít ten collectible. Miluju collectible, odemkla jsem sama sebe. Odemkla jsem své srdce Harrymu. Dělej něco, ty random typku. Checkpoint, nice. Keep fighting. Aha, nic se nemění. To má likvidace, vole. Nezahraješ s Ginny Weasleyovou, nezapomeň na to, že to je magor ženská, aby ti mohla ukousnout dikobraza ještě přesvačinou. Tyhle to nebere konci, já už bojuju tak 10 minut, který jsem samozřejmě vystřihl. A my se furt objevou další, já to nechápu. No hurá. Neříkej, že bude ještě třetí kolo. Ne. Já už to nedám, já už nemůžu. Pomoc. Pejte jen v popis. Je, všiml jsem si, že tam je další collectible. Don't mind me. Molly Weasley, maminku jsem odemkla. Oh, ne, checkpoint a další? To už přeháníte jako. To už je tak, já už jsem jich zabil, nekecám, tak stovku. Pane bože, nukleární napalmy. A je po ní. Not my daughter. To vůbec není její matka, vypadá jako někdo jiný úplně. Come on, granny. Vypadá velice děsivě. No, ona taky, nevím, kdo z ní vypadá děsivěji. Rašujte v komentářích. Takhle vypadají diváci, když se dívají na tohle video. Nejdeš házet kamínky, že ne? No zmáčky, mačkám dvojku. Zas to nejede, vole. Tak co, Ginny, dobrý? Ale tady se bojuje. Kam se díváš? My bojem tady. Ježišmarja! Tak to je náhledovka, přátelé. Tohle bude náhledovka. Tak a zabiju, zabiju. Počkat, takhle ho zabiješ jako. Ať se má rozletět na kousky. No a to mi takzvaně. Voldemortův poslední stojení. Překladatel Mace. Mdlo by na tebe. On jezdí po zemi. Jak vozíčkář, vole. Zasněj se. A už se nesměje. To by byla taky dobrá náhledovka. Já tě neslyším, buď ticho, nikoho to nezajímá, ty tvoje kreči. Fight, Harry, fight for your life. Co asi dělám? Celá tahle hra je fight for my life, vole. And many, many more. Ježišmarja, ta hra se furt načítá, to je strašný. Because I have something worth living for. Ach, bože, to bylo epický, když jsem to natřel. Tak, přátelé, a je to tady. Epické finále je zde. Ano, Neville uřízní hadovi šulínka. To bylo epický. Místo aby z něho vyletěla ta duše, tak udělal hlad jenom.
A to už je jako konec, že? Už asi nebudem hrát, nebo? A jak se to dělá? Já nic nedělám. Aha, use movement keys. To je hezký, ale víte, že on mě nemůže porazit. Ty prdě epický. A já si s tím můžu hrát s tou koulí. Já nevím, jak se to dělá, já nevím, co ta hra po mě chce. Jak to můžu prohrát, když ta hůlka mě poslouchá. Tak nemůžu prohrát tenhle souboj. You are mine! OK. A je to tady, přátelé. Cože? On se ubránil. Si nepamatuju, že by to bylo tak epický. Musím říct, že to povýšili o úroveň výš... Typni! A druhý pokus. What the fuck is happening? A je po něm, přátelé. GGVP. Ach bože, tohle byla hrůza. Prosím, ať je tamto scéna o 19 let později. Moje poslední přání od této hry. Jsem silák! Brombal byl pyšnej. A že to byla moje hůlka! A mé přání bylo vyslyšeno. Krása. Vypadáme nádherně, vypadáme ještě líp než ve filmu na maskovaní. Co to je? Co to bylo za hlas? Vůbec nevím, co říkáte, hudba hraje moc na hlas. Já jsem to přežil, přátelé, to není možný. Je to za náma. Moc krát vám děkuji, že jste to přetrpěli se mnou. Pan Petelake by se měl stydět, jakožto lead producer. Dobrá fanfikce, musím říct, to byla. Mějte se hezky, přátelé. Musím říct, že tato hra měla horší lore než parodie na dubbing portálu, které dávají větší smysl, ale byla to sranda. To je zase fakt. Děkuji Patreonům, kteří podporují tento kanál a díky nim vznikají tyto nesmyslná videjka. Pokud byste chtěli tento kanál podpořit, přijďte se k ním, odkaz v popisku. Nezapomeňte navštívit Kryplosauří Reddit. Na konci měsíce natočím videjko s vašimi memes a budu hodnotit vaše výtvory. Takže pokud chcete, aby váš mace meme byl ve videjku, tak jej poustněte právě na Reddit Kryplosaurus. Já jsem Mace a to je do mě vše. Mějte se hezky a nazdar, Kryplosauří.